Ve čtvrtek 28. srpna byla za účasti primátora města Plzně Martina Baxy slavnostně otevřena Valdorská základní škola Dobromysl v budově školy v Husově ulici v Plzni. Všichni si mohli prohlédnout nové prostory školy, připraveno bylo i hudební vystoupení. Moderování celé akce se ujala Zdeňka Žádníková-Volencová. Valdorská výuka rozvíjí sociální dovednosti, samostatnost, schopnost týmové spolupráce, kreativitu a flexibilitu a přizpůsobuje probírané učivo jednotlivým vývojovým fázím dítěte. Podporuje také zvídavost dětí a jejich přirozenou snahu poznávat svět a učit se.